Tak dobrý den, vítám vás opět u zdravého vaření v Thermomixu. Představím vás, mám tady dokonce 2 děti, takže Maruška, Tomášek a budeme dělat dneska mrkvový nápoj. Takže mrkvový nápoj obsahuje, že budeme potřebovat 250 gramů mrkve, takže já Tomáška poprosím, půjdeme dopředu, takže Tomášku, Maruška nám bude také asistovat, že ano. Takže otevřeme si Thermomix, budeme potřebovat mrkve, takže my jsme je potřebovali na půlku, budeme potřebovat nožík, na to jsme zapomněli. Tak, já je zkusím, protože nemám tedy nůž u sebe, tak aspoň na půlky, větší kusy mrkve dáme dovnitř. Tak. Výborně. Aspoň nepotřebujeme nožík. Tak, výborně. Dále vám chci představit citronek. Znamená, že vlastně pokud není bio, tak se oloupe celá ta kulka, nebo já už to vlastně mám připravené. Takže v tomhle tom mám vlastně už celý citron namixovaný s vodičkou, málo trošku vody, tak 100 ml vody a mám v tom i med. Je to lepší ten med, místo toho cukru je to zdravější. Takže si přilijeme už smíchaný citron s medem i s vodou. Ano. Tak, odložíme si, zavřeme. A Tomáška, poprosím, já to už jenom uvedu vlastně do chodu. Ano. A Tomášku, poprosím tě, 10 sekund se dává první, tím pluskem vpravo, až tam bude 10. 10 sekund a rychlost 9, takže na 9. Já se mluvám, měla jsem upozornit Marušku. Tak výborně, máme hotovo. Tento zvuk nám dává, že už můžeme opravdu ukončit Thermomix. Takže tohle si položíme odměrku sem. Podíváme se dovnitř. Stěrku potřebujeme, protože budeme muset tu mrkvičku si ještě takhle urovnat, že ano, všechno vidíme. Takže máme pasekanou mrkev. Tak. Výborně. A teď poprosím Marušku, aby měla taky nějakou činnost. Potřebujeme nalít 500 ml vody. Celé to tam můžeš nalít, Maruško. Výborně, děkuji. Takže uzavřeme. Dáme stěrku, odměrku. A zase Tomáška poprosím, teď to bude jinak, takže teď budeme potřebovat to promíchat. Jenom zmáčkneš turbo a necháš, držíš to turbo celou dobu. A... Výborně, takže 30 a máme hotovo. Odděláme si odměrku sem. Tak. Odměrku si dáme tadyhle. Nádhera. Krásný osvěžující mrkový nápoj. A hlavně zdravý. Takže si nalijeme. Nalijeme si sem. A zapijeme si společně na zdravíčko, že ano. Takže Maruško, vem si tu prostřední skleničku. Já ti naliju. Ano. Nalijeme Tomáškovi, který s námi spolupracoval. A ťukneme si na zdravíčko. Vydržte ještě, teď já. Tak, na zdraví. Mrkvová šťáva hotová. A můžeme se napít.